Já to neslyším, vole. Jedeš! Pane, už to vydali na ložítko. Běžím za ním. Pojď. Kam to dáme? Zaber taky palet. Tamhle ty palety. Auto! To už jede s mrtvejma, ne? Já nevím, kdo je mrtvý a kdo ne. Rump je tady, ne? Pojďte! Ale leží tam jak vždycky, ale leží na zemi, jo? Pojď to, pojď! Pacha, tady před náma, když pár bylo, jo? Tady ty stromy a pak daleka je tamhle na zemi. Pojďme to, požádečky za něj. Ale já zavolím na velení, jestli to máme zvednout bez toho normálně jako to. Kryj tu pravou stranu, jo? Pojďme jen dopředu. Pojď! Rejde, jak to vypadá? Na tom daleko! Na zemi, jo? A bacha, po pravý straně už je to paletový jeden, jo? Šuky, kde seš? Tady! Dej dopředu, tam na ten strom. Jo. Běžte ho někdo podpořit. Běž, Lome. Je tam hned za paletu a se bude... Je za paletou přímo na, jakoby naproti Rejžovi ta paleta. Ale možná i někde na rohu toho bude, jo? Kde je ta vojka? Tamhle leží na zemi. Jdu! Jo, žlutá 6, máme C, opakuju, máme C. Paráda, držte kruhovku. A nevím, musíme ho obsadit. Hele. Přijde mi devíce. Má, jeden má. Pravou stranu dotáhnout. To je Dčko. Stop. Jdem.
Zachod napravo. Pravá strana, Pojďte, pro lajku! My to stačíme na pravé! Žlutá 6 pro žlutou zem, máme Dčko, opakuji, máme D jako delta. Jo, ten má reflexku. Tam jeden leží. Tady? Tamhle leží, přímo za tím stromem. Rejže, dám to víc zprava. Přebím. Trejo! Rejže, vem to doprava. Já jdu taky. Jo. Jeden mrtvý, jeden dole. Vidím. Ale Lomé, zkuste na něj zatlačit boku. Jo. No. Jdem. Jo. Ty tam někoho vidíš? 20 metrů. Tady nalevo, jo? Val. Vymky hotovej 12, jo? Zavalen, 20 metrů. Rozumím. Maj. Hele, zpět se prý do pětky tyčkom zaběhlo 6 typků. Ukázím pro všechny žlutý, v pětce máme 6 nepřátel, pozor na ně. Pomůžeš mě, prosím tě? Pozor na ně, nikomu není to hrozno červení. Co tady? Netuším. Nevím, tam jsou naši, nebo tam jsou cizí, ale mají ruce nahoře, nevím, kdo je z nich živej. Jo. Máš? Jo, sorry. Asi to tak. Je tady ještě doživej. Já nevím, mám. Konec! Tyhle poslední přibíličky mě nezbyly. Já teď vidím na lejku. Od z levé strany Cčka, do keřu. Jsou tam vidět.
Jeden za paletou. Řeknu znova, že to Dčko není naše, ale že je jejich, že proto jdem. Dobrý, já nevím. Ty Mám? vole, co děláš? A měl bys jít správně na spawn. Tak utíkej, pojď se projít. Jeden mrtvej. Tady je. Bang, bang. Jo. Tam! Mám. Pojď. Vidíš ho? Šel doprava víc. Jde ti tam. Já? Jo, tak 3, 2, 1. Má jeden mínus. Máš? Jo. Co? 2 tady za tím křovím, už kousek od nás. To fakt nejde, já? Hele, já se musím stáhnout. Jdu. Tady kousíček za mnou, no. Asi 4 metry, ale přesto křoví to neprolítlo. Já nemám kule. Jo. Já už mám jeden zásobník naplněný. Já si vidím ještě druhý aspoň. Konec!